Takže ahoj, já jsem Stag20, vítám vás u tutoriálu, jak poslat filmárově mapu. Takže ze začátku si půjdete moment, tady trošku mám do boku, ať můžu jít sem. Počkejte, myslíte, půjdete tady, se vám, vy budete mít, že jo, vy máte určitě sedmičky, takže tady dáte, si napíšete lomeno a data. To dám zase sem zpátky. Tam se vám načte roaming vlastně, kliknete .minecraft, dáte si saves a já už to tu teda nemám, tady už to mám na ploše, vy si tu svoji mapu přetáhnete vlastně na plochu, kliknete, už tady mám všechno předtím, přidat do archivu, myslím, kde? Ne, tak to ne. Jo, klikněte přidat do, tady, přidat do Filmár moment vlastně, tady si někteří pak dáte otevřít a tady dáte buď toto nebo WinRAR, potom půjdete na YouTube. Tady si napíšete YouTube. Kliknete na YouTube. Dám sem, jak vidíte. Tady kliknete vlastně si na Filmára kliknete. Tady dáte informace. A tady dáte odeslat zprávu. Tady si to tady necháte zavřený, takže tady necháte otevřený, půjdete na, já se tady hodím to, se dívám na celou, tady si pak dáte nahrát soubory, tady se vám tady dáte vybrat soubor, plocha, půjdete si na plochu, kteří už určitě na ploše, ale já samozřejmě ne. Tady si dáte pro Filmára moment, dáte otevřít, tam se to načte, dáte nahrát soubor a pak potom půjdete dál. Potom až to budete mít, tak mu pošlete tady, si napište, co chcete, předmět si to napište klidně a do zprávy si tam napište, co chcete, je mi to jedno, ale musíme tomu tam poslat tu stránku, kde jste nahráli ten soubor, takže jsem pomoci vám vlastně načte to ulož to a tam někde tady vlastně bude taková prostě stránka, když se na to kliknete, tady se vám otevří další, kopírujete si tohle, já to budu mít, budete tam mít ulož to a to, tak se napíšete třeba ahoj, posílám mapu. Já to budu mít další a potom se tady vlastně tady si dáte vlastně tu stránku a vlastně pak dáte jenom odeslat stránku, zprávu teda. Tak jo, tak já doufám, že se vám to krátký tutoriál líbil. Potom nezapomeňte dát like a odběr, tak a zatím ahoj.